Kolika to má ještě? No bylo 7 ráno. No jsme mohli jít v 8 večer. Už je tma, to už se bojím. Musíme jít na dostaveniště, jo, ale... No jo. Nech tu stežku. Jak po ní jde? No jistě... Není? Se nespadla. Já mám jenom jedničkový sklou, jo, takže já nedávám nic na dálku. Mm-hmm. David je na dálku, ne? Jo, mám granátomet, prosím tě. A máš to do toho nějaké granáty? Cože? Máš nějaké granáty do toho? No, ne, jsem si ho vzal jen tak. Tak na recoil je dobrý, ne? No, jde to. Ale furt mi, jako, furt mi přijde lepší si brát jako místo toho normální granáty. No to jo, tak to dávám nejméně erga, ne? No, a je to prostě, zapomeneš na to, nebo prostě takové nezvyk, že musíš zmáčknout tu zbraň dvakrát. A... Jo. A ne, musíš to umět použít, no ať víš kam to letí. Když se mám na té MC, tak to lítá dobře, ale na AKčku to lítá úplně random. Oni to používají teď i role jako mortary prostě, mm-hmm. Na to zbraní. Vy tam kacíte les vzadu za mnou nebo jo. Co? Tak jo. Těžké nohy máme. Když si kácí les, tak lítají třisky, jo. Tak to je tyjo povídačka úplně. Kuhre Karlo jako pro dnešní den. Au, au, au. No super. Díky, že jsi tam zasekl. Před náma něco, co jsem slyšel. Nastavení ještě. Jsi levelím vitalitu, prosím tě. Jsem na to četl, že na vitalitu je dobré, když dostaneš bleed a máš propital. To taky, anebo když prostě nejlepší je probíhat tím, no, barewirem. Jsem chodil na shortlineu. Dobré? Ne, někde dole tady. Dole? Jo. Ne, nahoře, nahoře. Nahoře, já jsem dole. Pojď tam najít. Má ho tam. No jo, to dobře. Já ho tam hodím lope. Já se healuju. Ty kokos, dostal jsem ho já. Danku, ten nade mi dopadl vedl noh. Ne, já jsem musím zabil. Já jsem dole, furt. No to víme. Jo, jenom ať to tam víte. Já ho mám už, je mrtvej. Jak to víš? Grenadier. Já si vylezu po těch schodech a fukne mi někdo. Jdu první klidně. Dobrý. Dobrý. Výborný. Radím. Kváš, tyjo. MP5-ku měl, nebo něco. Na HK-čko. Netlumena. The fuck? Druhý... No. Myslím, že to byl ještě jeden, protože jsi měl jak MP5-ka. Ne, to byla MK, no. Nebo jako HK-čko. Netlumena. Znělo to divně, no. Má to netlumena, ne? Yes. No, tak to bylo. Ne, má to tlumený. Co? No. What? Tak to není ho, ne? Ne, to byl ještě někdo jiný. Doslova, to bylo netlumená fucking MK. Myslíš, že to byl někdo dole? Dole jsem byl já. Tak, what? Jebe? Kdyby někdo chodil u zdi, se mi zdá. Aha. Nevím, jestli tady lehám. Já lutím. No, chcete ten armor? No, tady máte, já to nepotřebuji. Jaký? Tady pětkovej HPCčko, Bastion helmu. Stejně nebudu používat to AKčko. Teda to HKčko. Co ten granát? Je tam, dobré. To what? To doslova, no tak prostě Google Audio, že by, divně, ale... To je weird, to bylo prostě netlumené po tobě. Hm? Bylo jako slyšeli jste to taky, netlumeně? Bylo to taky divný. Já jsem slyšel tlumeně, ale jako MP5-ku. Aha, tak já netlumeně jako M-ku, no. Tak to je nice.
Je tam ještě ten Bastion Helma? Jo. Aha. Dáme nějaké insurance fraud. U toho? U stěny? U vlevo? Teda vpravo, sorry. Tam u těch tankerů. Doleva běží teď. Já jdu dolů. Počkej. Umřel na granát? A ještě vlevo jeden. Tam někde byl, u těch toilet. Fucking kaď budek. Tak já po něm jdu. Nechceš mi otevřit první ten bunkhouse? U modrého kontejneru. Pravo. Byl. Pravo? Jo, u těch modrého kontejneru. Jsem mrtvý. Aha. Ty jsi mrtvý? On zaběhl mi prostě fukl. Já mu tam hazím granáty. On šel dopředu. What? Odkud? To byl scav. Dobré. On tam. Scav ti poslal, what the fuck? Jo. Ne, já jsem dostal, on tam je vlevo úplně. Já jsem ho začal střílet, ale mě to... Kde vlevo? Vlevo u... kamionu. Tam jsou kamiony a ty... věci. Jo, tam. Off the head. Dostal, no. Má BTčka nějaký kalášek. Bohužel. U toho kamionu, říkáš, jo? Yes. Ok. Dobře, takže jsem z jako zbyl já jenom, jo? Aj. Gumy na to SKS, ten tlumič, jakože adaptér na tlumič. Tak se to hledá. BT0321, SKS Weapon Tuning. Na to je, jo? No. Na jaké úrovni? Na dvojice. SKS Weapon Tuning a ten popis malý je VT, jako dvojité VT 0032. Ticho. Ne. Už to nadis. Jo. Je tohle. Proč to neřekl hned? No dobrý, mám to. Nice. Znovu customky musím dávat. No. I get it. Tak ticho.
mrtvý jsem. No. God fucking damn it. Toho jedno, já jsem zabil dva a tam byly prostě třetí ještě. Tam byla prostě celá mapa zase u nás. A zabil mi BSkem, no. Běžím nahoru. Ví někdo vzdálenost na ten granátomer na dormu? To netuším. Nevím, jestli to chceš zkoušet. Nesím. No. Takže ten bunkhouse máš, jo? Takže teď už jenom přežít. Snad. This is the objective. Když se zapnout elektřinu, můžeme jít tudma. Tak je nemůžeme jít, podle mě. Co? Ještě nemáme XPčka. Slova jsi zabil z Keva. Já jdu postupně k tomu vlaku. A k benzínce půjdu. První si jdu do stežky. Tak máme old gas, tak můžeme jít old gasem. No šok jo. Já jdu k té stežce u toho stromu. Okej. Okay. Jsem spadl do schodu. Běžím tady. Jo, dost, na... Za mnou, aha. Odkud? Ty vole, od splotu, od medicalu. Já nahoru. Házím granát tam? Dostávám já? Granát tady. Ne, dobrý. To se tady jenom zakutálalo divně. Kde je? Ne, jde u mě. Běžím? Běžím ti. Přebím? Potřebuji help. Běžím? Je to jsem já tady, z té strany. No. Ale z druhé. Z jaké jsi? Z té, od vás se nekoukal. Jo. Mám ho. Nice. Potřebuji za Gustin, rychle. Byl jako jeden? Jo. Tofu? Mám všechny končetiny rozbitý. Něko, dobré, on má tři doktagy u sebe. Dobře. On má heal v tom, ve vestě. Potřebuji jedno CMSko. Já mám jenom dvě. Já jsem si nevzal CMSko teď. Já mám u sebe jedno. Dobrý. All gas. Veskav nějakej. On nás střílí po PMCčku. Okej. Tak jdu tím směrem se podívat, jo? Já jsem pořád na hoře. Okay, okay. Já tam pak doběhnu za tebou a vezmu si to CMSko. Ok, já jdu tady kempnout do křoví. Za ten val. Ok, já jdu za Dankem. Co v tom měl za náboje šitovský, že mi rozstřil všechny končetiny? Nevím, no. Pětkový armor podržel, no. A tak to měl 5 a 6 dok, tak jako. To byli nějací lumíci. No, že sedím, že má 2 už. Dobré. Co? Tady maskav. Ale to je SP amíčko, jsem se spadl. Tak je normálně. Myslím, že to je to nové. Čekám. Kde jsi? Někdo po mě střílí. Aha, to jsem zatím... Aha, to je sniper skev. Já jsem zatím valem hned, když projdete. Tady pojď. To ne, na tam, na té budově tam vzadu. Jo. Když tady půjdeš, tak tě nestřelí už. Já jsem... Ano, běžíte směrem ke mně. Neběžíme. Nebo jako slyšel jsem vás běžet no, teď. Jenom jedno to nabití, no tak... Jsem na druhé straně toho vlaku, jedu směrem k tomu vchodu, k benzínce. Do střelby jdu. Nebudu píkovat radši. Budu u toho... Na boje a může nic. Teď budu u toho vchodu, jo? Okay. Ok, giving 3. Ne.
si nevylutil tu stažku. To je po mně. A, jsem mrtvý. Co? No, od někud jsem dostal hlavu. Sniper's chef? No, nevím. No, podle mě ne. Já jsem něco slyšel, ale WTF? Sniper's chef? Ne, Darkbeard TTV Headears. On je někde... Někde tam u mě. No, co někdo minirik? Ne. Minirik? Jako pickle rig, chápeš? To je... Dobré. To je raider. Kámo. Počkej, ale toho můžem zabít, ne? No, no jo, a on umřel zrovna na něco. Reload? No. Já jsem ho zabil. Neumřel na nic. Je tam gluhy, tam je. Aha. Ne, to není gluhar. Ale yeah. Stříjí to, je to gluhy. Do pěrdolo, já jsem mrtvej. Nebudeš dali? To nebyl gluhar, to je raider, ale on mě střel přes zeď. To je raider, to jsou jenom raideri. V pohodě. Jo, může to zabít. Mhm. Já nechci. Ne, tak já jsem zabil garda, aha. No. Okay, tak je to gluhar tam. Jak mi ukazoval fakáče, tak mě zabil. Já jsem u velké bedny skoro. No. A ty jsi to obešel s tama. Jo. Kolik ti dá minusovou repku, když ho zabiješ? 0,05 za garda, ne. Ale on má 0,1. Jo, ne, má hodně. Ne, 0,1. No. Takhle, je to for? Zkoušet nebo ne? Dalo mi to 0,40 dolů. Je to for to zkoušet? Pokud nemáš heat pipe exit, tak... No, on se mi podíval, já mám heating pipe exit. Když ho zabiješ a půjdeš na heating, tak to dáš. Já jsem musel jít dolů, jo Martin? Do toho bunkru, on mě tady vyhnal. Mm. Tak já to obejdu spodem a vyjdu tam z druhé strany za tebou. Nevermind, dole kempí PMCčka 2. Já jsem se úplně lekl, kamo. Kamo, tam... Burec tam je ze strany. Kempí tam v rušečku za lampou. Full on nagirované PMCčko. Tam někde kempil v tom? Jo, jak je ten food storage, tak tam. Já vběhnu dovnitř a on tam si tam fucking třese v rožku. No asi dělá takhle, že tam musí zabíjet ty skavy. Já jsem mohl jít nahit jim pipu, ale otočil jsem ze vše pro jednu a dostal jsem. Well, tak to bylo výživný raid.